Přestože absolventů gastronomické školy více než dost, restaurace v metropoli to nijak nepociťují. Právě naopak, v současné době trpí velkým nedostatkem. Podle ředitele Asociace hotelů a restaurací Václava Stárka může za tuto nepříznivou situaci hlavně systém přijímání studentů, který preferuje kvantitu na úkor kvality. Většina uchazečů tak bere tyto obory jako poslední záchranu. Tam by měla být nastavena určitá prestiž, to znamená, pokud chci dělat toto řemeslo, pak budu hledat skutečně dobrou školu a budu se snažit toho co nejvíce naučit, zatímco teď je to věc masová. Podobně situaci vidí i Jan Rytíř, který pracuje jako generální manažer restaurace, která je součástí jedné z nejrozšířenějších sítí restaurací v Praze. Zkušenosti máme špatný, jelikož je velký odliv personálu a hlavně ta kvalita, co se týče jak středoškolského, tak odborné výchovy, není na takové úrovni, jako byla dřív. A myslím si, že ta únosnost toho je tak 30%. Podle radní Ireny Robkové je problém v nedostatečné spolupráci mezi provozovateli a školami a zároveň v nízkém finančním ohodnocení lidí pracujících v gastronomii. To částečně problém i zaměstnavatelů, že by se zaměstnavatelé měli zamyslet nad vyšší mzdy například, která je pak poskytována kuchařům. Takže pokud příslušná restaurace namotivuje kuchaře nebo číšníka tou odměnou, tak si myslím, že potom absolventi nebudou tento obor opouštět. Změna systému vzdělávání je běh na dlouhou trať a výsledky se mohou dostavit až za několik let. Asociace hotelů a restaurací proto preferuje otevření našeho pracovního trhu lidem ze zemí mimo Evropskou unii. Nejlépe Ukrajincům, kteří mají k naší kultuře nejblíže a jsou ochotni pracovat za současných platových podmínek. David Vilček, Televize Praha.